Je to zvláštní. Ona se nezapomněla na byt. Co? Oblíc se nezapomněla. Oblíc, myslíš, že by to divákům vadilo, že jsem nahatý? Co? No dobře, tak asi jo, no asi bym to vadilo. Takže hráš? Jo. Měli králové Takže ahoj, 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 tady Martin a Dave. Tří králová sbírka. Já jsem byl v Edenu teďko ve fitku zacvičit si. Já jsem totiž po Vánocích... Jsme byli, ano. Já jsem totiž po Vánocích vlez na váhu a ona mi ukázala takové velmi nelichotivé trojmístné číslo. Ano, trojciferné. Až se mi z toho zatočila hlava, udělalo špatně. Že mít v sobě kachnu třeba k obědu, jo, tak by taky mohla být mezi náma za chvíli. Prostě nic moc. Tudíž jsem si řekl, splním si novoroční předsevzetí, jako všichni jsme si dali. Nebudu jíst, nebudu pít, začnu cvičit a koupím si nový tenisky. Na ty tenisky, na ty už jsem rezignoval, protože přeci jenom potřebuju zimní boty, když je zima, že jo. Nebudu pít, já jsem nikdy moc nepil, takže u mě asi OK. Nebudu jíst. Hleďte, já vám to povím na rovinu. Jo, já jsem narozený ve znamení býka. Pokud jste si to ještě nezjistili, nevygooglili, zkuste to. Jo, znamení býka má jednu obrovskou takovou negativní vlastnost. Jo? Rádi žerem. A to se na nás samozřejmě podepisuje. Jo, já to zkusím zatáhnout, ale nevím, jestli mi nebudou za chvilku dělat mžitky před očima, jo, kvůli tomu videu. Kašlu na to. Ne, já popravdě řečeno do fitka chodím často a rád. Teďko tam už chodím i s Dádou, i Dáda chodí se mnou a cvičí. A musím říct, že taky už cvičí rád. Jak jsi na tom, Dádo? Já už cvičím rád. Lepší než před půl rokem. Před půl rokem nechodil vůbec nikam. Jo, natož do fitka. No, takže chodím, cvičím. Jo, teď jsem byl na operaci. Tady vám dám odkaz na to video. Nebylo to nic moc příjemného, ale už je to za mnou. A nemohl jsem v podstatě 2 měsíce cvičit. Jo? Do toho přišly Vánoce a tak dále, takové to vánoční obžerství, znáte to. Takže skutečně ta váha... nevím. Opravdu nevím. Jo, a já taky ne. Ale rozhodl jsem se s tím něco zase začít dělat. Teďko už se blíží ten termín, kdy mi lékaři říkali, že můžu začít znova cvičit, takže hurá do fitka, jo. Trošku ty kozičky pěkně, ať tam jsou, ať je to hezký, jo. Ať nevypadám jako takový ty uhubenouři, co tam nemají vůbec nic, jo. A na břichu 6 takových mini svalů, jo. To já jsem vždycky říkal, je lepší mít sval jeden a hezkej, jo, než mít takových 6 mini svalečků. Nevím, někomu se to líbí, někomu ne. Za mě teda, mně se to nelíbí, no. Jo, když je to pěkný, hezký a k tomu ty svaly tam, asi OK, nemám proti tomu nic. Ale pokud tam nikde nic není a tadyhle na břiše 6 takových buchtiček,
dukátových, jo. Můžeme spolu polemizovat. No, tříkrálová sbírka. Já jsem tohle video začal tou nejznámější tříkrálovou písní. Proč o tom mluvím? Protože přispívat na různé charity a tak dále je to dneska moderní. Jo, kupujeme si kytičky, připínáme si stužky, kouříme cigarety, to nevím, proč mi zrovna Dáda podal cigaretu. Kdyby jsi nahrou si chtěl takovou, tak já úplně konkrétně jsem ve videu kouřit moc nechtěl, protože vás nechci nabádat ke kouření, ale dobře, dostal jsem cigaretu kouřem, taky jsem mohl dostat přes držku, jo. Takže i to všechno samozřejmě jde od toho, tady mám Dádu, ale tak já si teda potáhnu, jo. Takže byli jsme v tom fitku, v tom Edenu a stály tam tři králové, takový malý holčičky s tou kasičkou, s tou jakoby oficiální kasičkou s logem té charity a tak, tak já jsem nevytáhl bankovky. Tak dobře na tom zase nejsem. Ale vytáhl jsem všechny drobný, co jsem tam měl. No a nasypali jsme do té kasičky asi kilo, holkám, jo, v korunáru, v korunách, no. Proč ne? Hele, šťastný byli, spokojený taky. A jako bonus jsme dostali cukr. Takové poděkování, to balení toho cukříku, jako je, jako se dává ke kávě v restauracích, jo, s logem těch tří králů, tý tří králový sbírky, moc hezký. Takže prosím vás, pokud jste někdo na sladký a ještě máte dobrý srdce, jděte, přispějte a dostanete cukr. Jo, bylo to milý, je to hezký. Jo, přispívat bychom měli a já, co by youtuber, jo, samozřejmě jdu příkladem. Samozřejmě nekuřte, není to zdraví, jo. Jdu příkladem a taky přispívám. Až bude sluníčkovej den, tak tady budu mít sluníčko. Až bude kytičkovej den, tak tady bude mít kytičko. Až bude den na hovno, tak nevím, co tam budu mít. Ale uvidíme. Takže já jsem rád, že jste se podívali na tohle video. Přeju vám do nového roku jenom to nejlepší, nejhezčí, ty nejhezčí zážitky. Pokud možno udržte si lásku, kterou máte, nebo si najděte nějakou novou lásku, která na vás čeká. Můžeme se na to třeba podívat v kartách. Kdybyste někdo chtěli, kontaktujte mě, můžeme se podívat. Sejdeme se a rozložíme si před sebou karty a nalijeme si čistého vína. V těch kartách teda. Jo? Není to problém. A jedno poselství z tohohle videa samozřejmě to musí být, to musí zaznít. A to poselství je ahoj, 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 tady Martin a Dave. Lajkujte, komentujte, odebírejte a hlavně milujte se a množte se.